bratři, sestry, sešli jsme se tu dnes, abychom uctili památku toho nejvyššího, nejsvatějšího a nejmocnějšího. Proto bych vás poprosil, pomodlete se s námi. Sestro Angelíno, sestro Aneško, předstupte. Ty vole, to jsou sestry a já žiju v celibátu. Nyní, sestry, modleme se. Karle náš, který jsi ředitelně, Karle náš, který jsi ředitelně, osvěcej jméno tvé i učitelstvo tvé, osvěcej jméno tvé i učitelstvo tvé, buď vůle tvá, jako v šatě, tak i ve třídě. Vůle tvá, jako v šatě, tak i ve třídě. Vědomosti tvoje dej nám dnes, a odpusť nám naše neomluvené hodiny. Jakož i my odpouštíme našim kuchařkám. A neuveď nás hospodské pokušení. A zbav nás od všeho učení. Amen. Zadržte! Otče, viděl jste to? Viděl! No hrozné, opravdu hrozné, ale pro tyhle případy tu máme biolid. Pro duševní klid.